Právě jsme na cestě do vesničky Shirakawago, která bude ústředním tématem tohoto dílu. Tato malebná vesnička se nachází v horách v prefektuře Gifu a nachází se od roku 1976 na seznamu UNESCO. A to především proto, že se zde nachází mnoho historických domů ve stylu Gasho, jež jsou staré i více než 300 let. My jsme se sem ale vydali především proto, že se zde odehrává děj seriálu Higurashi no Kokoroni, česky Když cikády pláčí, a kterého jsme já s Lukášem velkými fanoušky. Pokud máte rádi mysteriózní seriály typu Ztracení nebo Městečko Twin Peaks a nebude vám vadit, že je to animované, můžu jen doporučit. A aby to bylo trošku stylovější, pustíme si na začátek znělku z tohoto seriálu. No tak ne, no. Ihned po příjezdu na nás dýchla tajuplná až přízračná atmosféra městečka, a to jsme ještě ani nevystoupili v historické části vesnice. Vesnice sama je velmi stará, první potvrzený záznam o ní je z roku 1176, ovšem zmiňují ji nejspíš i dokumenty z roku 700 a archeologické vykopávky ukazují na možné osídlení již 7000 let před Kristem. Někdo mě volá. Veď? První památkou, na kterou jsme v Shirakavě při cestě do našeho dalšího ubytování narazili, byla tato svatyně zasvěcená Hachimanovi, bohu války a lučišnictví a patronu válečníků. Nebyla mu ale zasvěcena vždy, ale teprve až v 16. století, v období válčících států, takzvaných senkoku. Předtím byla s největší pravděpodobností zasvěcená nějakému kami vody, jelikož se zde hned za branou Tori nachází pramen čisté vody, ve kterém právě provádíme naši rituální očistu.
Skalní útvar, nacházející se před svatyní, jež je obehnán řetězem, měl funkci tzv. Yorishiro, tedy věci schopné přilákat božstvo a poskytnout mu útočiště během různých obřadů. Obrovské cedry, které zde stojí, plnily obdobnou funkci. A zde je pohled z okna z našeho ubytování v Shirakavě a následná ukázka interiéru. Byli jsme ubytováni v Shirakawago Guesthouse Key, malém hostinci v tradičním stylu. Po ubytování jsme se vydali na menší průzkum okolí. Název Shirakawa doslova znamená bílá řeka. Tento název vesnice nejspíš dostává, protože řeka Shoho, která tudy protéká, bývá často zahalena v mlžném opadu. Ale i protože díky spící sopce Haku je tu spousta horkých pramenů, kde často vyvěrají minerály, které způsobí, že se řeka zakalí do běla. Teplý to není teda, je to takový spíš studený, no. Ale nádherný. Další den ráno jsme se vydali do historické části vesnice, zvané Ogimachi. Ze slaměného domku, jež stál před naším ubytováním, byla slyšet nějaká ranní modlitba. Ale slaví, ale ne tak jako my. Ani mývají místo kapra na Vánoce dort. Ne, buddhisti ne, zjišťašku, ale Japonci. No, ale je to... Prostě to jsem dorazil ze západu. Udražení rýžový. Když si tam lehnu, vyfotí tam. Ale na jídlo asi ne. Já nevím, kolik mě to. Ten koláček moč. Ale nejsou moc dobrý ten koláček. No já jsem neviděl ty malý, ale jinde. A ten velký byl dobrý teda. Jo, ten mě chutnal. A to má asi nějakou sladkou fasovou pastu. Tam dál nejsou, tam se jenom restaurace. Tam není
právě ohlídal do jaké roky jsem to pol. Ne. Na přehradu a pak se sejde, myslím, že vidět okolo, nebo když tam mám bude. No, mě zajímá se přehrada. Případně ta vesnice. Nakonec jsme se dohodli, že jako první vyrazíme na přehradu a tak jsme rychle proběhli hlavní ulicí až na konec vesnice. Je to tady připomíná Innsbruck nejvíc asi. Taky. A zde jsme již za vesnicí. Cesta byla lemovaná po obou stranách rýžovými políčky, téměř až k přehradě. Nyní se již nacházíme pod přehradou Hatogaja. Je to betonová přehrada gravitačního typu o výšce hráze 63 metrů a byla postavena v roce 1956. Říká se jí také přehrada Umaky, podle vesnice, jež po její výstavě byla zatopena. Její výstavbu provázely protesty místních, podobně jako o něco jižněji položené přehrady Miboro. Bohužel se zachránila jen Shirakava. V seriálu, o kterém jsme mluvili na začátku, je toto jedním z hlavních témat. Pohodová událost.
A už se vracíme zpátky do vesnice. Tentokrát si prohlédneme trochu důkladněji, teda hned jakmile Lukáš s Robertem dokončí svůj pokus o reverzní inženýrství stroje na obdělávání rýžových polí. Možná nějaký takový jako nožky, který jste převalujou, to jako jede potom. A to tam třeba Dvě ty nožky možná se zaboří do toho hlubší pevné vrství. A tak se to posunuje. A on to možná pustí, to jede celý rádek a pak to na druhé straně chytne a zastaví se to. No, teď máš to zpomalit. Jak to? Já to vyfotit. To můžeme jít tam. Stačí, že mě říká cukrblíku. Seš voláč, cukrblík. Pojďme si teď něco říct o těchto historických domech samotných. Tyto domy jsou postaveny v takzvaném gašo stylu, což jsou v podstatě dřevostavby charakteristické strmou duškovou sedlovou střechou podepřenou silnými trámy, v Japonsku často označovanou jako střecha modlících se rukou. O střeše a jak se staví a udržuje si povíme více později. Tyto domy jsou většinou vícepatrové, přičemž patra jsou všechny podkrovní a ku podivu byla nejčastěji využívána jako dílny, například pro výrobu hedvábí. V přízemí pak byly obytné části a někdy i stáj pro zvířata. Srdcem takovéhoto domu pak bylo ohniště Irori. Toto ohniště nesloužilo jen k přípravě pokrmů, ale i jako místo, kde se pravidelně scházela celá rodina. Navíc teplo z ohniště vysoušilo doškovou střechu a saze zase obarvili trámy do černa, čímž je chránili před škůdci a hnilobou. Někdy bylo ohniště využíváno k podivu i k výrobě ledku, který byl zakopán pod ním, protože k výrobě potřebuje stálý přísun tepla. Kvůli tomu a také kvůli dřevěné konstrukci domu muselo být možné oheň kdykoliv uhasit. My jsme bohužel ale ani jeden dům z časových důvodů nenavštívili, což je veliká škoda. Česně. To, co jsme viděli tam, to obrovský ten okrasný česně, tak to je česně. Když vyrejpneš, tak dole je to ne, to podle mě bylo jako česnekový pole, oni ho sklenili a tohle už je druhý rok, to roste, ale roste to samozřejmě. To dělají i některý plodiny u nás. To se někdy vysvětlí. Já jsem teď ještě chtěl to čili. No jednou to má vlastně jenom svol, dole je pár listů a hlavně je tam bázy. Na druhou stranu teď si postavit se pro listů. Dole jsou ty špáky síly. Ne, myslím dřevo, ale ty to mraví. Ty silnej, vrstva silného a taky. To je muzeum nějakého hedváby. Vevnitř teda. Tam to je ještě tak výstava, kdyby se chtěli, ale je si to otevřený. Ne, dívej, to jak jdou voní a projdeme takhle a tam jdeme na tam. Tam si takhle nasvícený ty políčky. Tady budou hory, to mě zavadí tam nedávnou trakci. Nie, nevadí. Patří to k tomu. Jak již bylo řečeno, jedním z hlavních zdrojů obživy v Širakavě byla výroba hedvábí.
To byl také jeden z hlavních důvodů, proč domy ve stylu Gašov vlastně vznikly. Housenky Boutce Morušového totiž potřebují suché, teplé a dobře provzdušněné prostředí. Přesně takové, jaké bylo v Duškovém podkroví. Ale dobrý se složit celá vesnice, aby si pomoct s jednou střechou, to je super. Já jsem mu brnku. Já jsem mu brnku do pavučiny, víš, takže on šel za tím brnknutím, protože si myslel, že se mu něco chytlo. Koukám, že tady se musí dělat ten mrtvý, jo? A tady to A nyní jsme již konečně došli ke druhé, hlavní Hachimanově svatyni. Tato svatyně byla, tedy alespoň v její současné podobě, založena někdy v 17. století samurajským generálem Yamaštou Ujikatsuem, který zde tehdy vládl. Je ale velmi pravděpodobné, že tu svatyně byla v nějaké podobě již dávno předtím, dle některých zdrojů již v 8. století. Jedním z důvodů, proč si to myslet, je, že se zde každoročně zhruba v polovině října koná festival Dobu roku. Zmínky o tomto festivalu jsou totiž starší než ze 17. století. Dobu roku je místní po domácku vyráběné rýžové víno, které zde vyrábí téměř každý, a tento festival slouží jako obdoba našeho vinobraní. Zajímavé ovšem je, že v celém Japonsku je ze zákona zakázáno vyrábět po domácku jakýkoliv alkohol. Místní ale mají z něj tento zákon naprosto v paži, protože se tu tento festival koná neustále v nezměněné podobě. Zde se opět snažím o šintoistickou modlitbu a opět jsem to spackal.
Dřevěné tabulky, na které se právě díváme, se nazývají Ema. Slouží k vyslovení spíše napsání nějakého přání bohům. Přát si můžete v podstatě cokoliv a komukoliv, od obyčejného přání štěstí až například k vyléčení vážné nemoci. Přání je možné i nakreslit. Dřevěná tabulka, na kterou se přání vepíše, se většinou dá pořídit přímo ve svatyni. Po vepsání se pak vyvěsí na tuto nástěnku, kde visí do doby, až dojde k jejímu rituálnímu spálení, čím se zpráva bohům odešle. Tato nástěnka je zde ovšem i pro případ, že by svatyni navštívil někdo, kdo je schopný přání vyplnit a rozhodl se tak učinit. Štít, na který se právě díváme, je součástí místního buddhistického chrámu Myozenji, který jsme ale bohužel nenavštívili. V této malé svatyňce víme jen to, že se nazývá Palác dračího boha hor. To musel být teda hodně malý dráček. Nyní procházíme vedle brány kombinované se zvonicí, která vede do chrámu Myozenji. Bohužel byl momentálně uzavřený.
Žádný plot, to jenom kanál. To je úžas. Neboj se. Teď bude asi ten nejlepší čas povědět si něco o těch doškových střechách. Jelikož počasí je zde v zimě poměrně dost nelítostné, běžně tu napadnou i 2 metry sněhu, musí být tyto střechy schopné toto vydržet. Proto jsou tak strmé, aby se na nich tak nedržel sníh. Ovšem i tak čas od času zde obyvatelé musí vylézt na střechu a sníh odházet ručně. Nic samozřejmě nevydrží takový zápřah věčně, a tak se musí došky a trámy jednou za 30 let vyměnit. Což je i tak dost dlouhá doba. Ovšem zajímavé je především to, jak tato výměna probíhá. Jelikož to celé musí být hotové za jeden den, zpravidla se k tomu musí sejít půlka vesnice. Na větších budovách dělá zaráz i 200 lidí. V podstatě to probíhá tak, že majitel domu nahlásí nutnou výměnu, brzo ráno se u něj sejde celá vesnice a za jeden den všichni spolu sundají staré seno a trámy a dají nové. Starší přitom kontrolují a organizují, dámské osazenstvo se pak stará o občerstvení, no a chlapi makají. Zajímavým zvykem je i to, že každý zúčastněný donese láhev saké. Takže vždy, jakmile byla střecha hotová, no tak se všichni ožrali. A tak to má být. Vesničané ducha této soudržnosti nazývají Juj. A pro případ, že by mezi nimi byl nějaký lenoch, který nikomu nepomohl, si vedli záznamy a později, když chtěl sám pomoci se střechou, tak mu to vrátili i s úroky. No, to je právě. No, stačí je z botanické zahrady.
Nyní jsme na cestě na vyhlídku Ogimachi. Na místě této vyhlídky měl kdysi stát hrad. Jsou spousta z nich jsou novější, to si třeba představí lidi od těch 80. Ještě bychom mohli prolíst tu část od té hlavní řece. Tam je vlastně ještě ta, most. to je ta vysutá lávka, tam jsem se taky chtěl podívat ještě, no. No, tak zajdeme tam. To znamená dolů. Tam jsme nebyli ještě taky to náměstí, tam té řece, jak je. Máme docela projitý. Zde měla kdysi stát ona pevnost Ogimachi, která bděla nad celým údolím. Zde jsme také poprvé uslyšeli zvuk cikád a trochu nás zamrazilo, protože v onom seriálu to většinou znamenalo, že si pro někoho jde smrt. My jsme ale naštěstí vyvázli bez větších obtíží. Ogimachi Castle Trace with Park. Nějaké zřícení. Zkusíme to? Já si tady udělám ještě. Tady měly být dvě, ne? Ne, to druhé. Bohužel lávka, kterou jsme chtěli navštívit, jelikož se zde odehrál poslední seriálový souboj, byla už asi roky zavřená. Já právě nevím, to mohlo být něco zvládnout.
Tak a touhle krásnou scenérii se s vámi musíme opět rozloučit, jelikož už za chvíli nám jede autobus zpět do Kyoto, kde jsme jako první navštívili svatyni Inari, nejstarší svatyni v Japonsku vůbec, ale to už si necháme na příští video. A do té doby zdar.